Prosím vás, netleskejte tak dlouho zase. Musíme udělat rozhovor. Prosím vás, musíme udělat rozhovor. Čas běží. Dovolím. Já bych takhle s dovolením vložil. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, Katarína. Dobré? Já vás přiklopím, jo? Tak prosím vás, netleskejte, čas běží. Jak dlouho takhle vydržíte? Netleskejte, teď uvidí. Teď dokonce nejenom, že je zmáčka, ale ještě dochází vzduch, jo? Mě pač, dobré. Jak dlouho vydržíte takhle tak zhruba? 2 minuty asi. 2 minuty. No tak nám popište takhle celý svůj život, jak jste se k tomu vlastně dostala, k tomuhle tomu všemu, co děláte. Jste se narodila, teda od kdy to děláte tohle? Fuj, už děláte. Tak pojď! Dámy a pánové, neuvěřitelné číslo! To je kousek pro akvaristy!